Samozřejmě jedna z klíčových věcí při přípravě tohoto filmu bylo to, kde se natočí ty všechny velké scény z olympijských stadionů. Já jsem s Davidem spolupracoval už vlastně, tohle to byl třetí film. Byl to hezký scénář zkrátka, ale potom při tom rozboru, kdy se si rozebíráte ty prostředí, lokace, množství, tak mi trošku stuhly rysy, protože jsem pochopil, že to bude mnohem větší, než jsem jako předpokládal. To je jeden stadion, druhý stadion, kde to udělat. Že? Takže se uvažovalo, že bychom jeli do Finska a natáčeli přímo na olympijském stadionu v Helsinkách, což pak se ukázalo, že není možné, protože stadion je uprostřed rekonstrukce a ta původní stavba vlastně už by vůbec nebyla možná tam natočit. Pak se hledaly stadiony různě po Evropě, které by odpovídaly nejvíc té realitě, ale naštěstí pak se ukázalo po různých obhlídkách, že je šance ten film natočit na stadionu za Lužánkami a kompletně si ho na každou tu olympiádu představit. Je tam ovál, který odpovídá nějakým jako standardům z té doby. Takže jsme se rozhodli tenhle stadion celý přepracovat a vytvořit tam takový univerzální vlastně motiv, který jsme potom využili jak na olympiádu v Londýně, tak na olympiádu v Helsinkách a ještě jsme tam točili i ty armádní hry v Berlíně. Samozřejmě stadion za Lužánkami byl ve velmi zanedbaném stavu. Tam místo trávy rostly břízy, na ochozech bylo spousta náletových stromů, to se všechno muselo vyčistit, musel se položit nový trávník. Oslovili jsme pana Hladíka z vedení města, který zase oslovil své další kolegy, včetně paní primátorky. Pomohli nám s tím, že do toho bylo vtaženo veškeré zázemí města Brna, technické zázemí, lidi, kteří se starají o trávníky. A město Brno nám dalo významnou podporu i finanční. Můžu s panami a toho si. Samozřejmě celá ta příprava tohoto natáčení velkých scén stadionových byla v úzké spolupráci s postprodukčním studiem PFX. Protože jsme věděli, že bude potřeba doplňovat lidi na stadiony, že bude potřeba dotvářet stadiony, které už neexistovaly nebo u kterých nebylo možnost na nich natáčet, takže tam samozřejmě ta teoretická příprava byla velká. My jsme šli technikou vlastně rotoskopování hodně, takže se tam okýnko po okýnku se vymaskovávají ty jednotliví běžci. Nám šlo o to, aby jsme drželi hlavně realistické světlo toho jednotlivého záběru. Od začátku byla jasná koncepce, budeme stát na, řekněme, polorozpadlém stadionu, který absolutně neodpovídá tomu, jak ten stadion vypadal tehdy. Tudíž budeme prostě za herce měnit ten samotný stadion. Normálně se ty lidi modelují a to jsou ty lidi jako pseudo nebo úplně virtuální. Ale my jsme tady šli jako cestou, že jsme si vzali realistický komparz, který jsme nafotili v takovém studiu, kde je 120 fotoaparátů, pomocí kterých jsme si vlastně udělali 3D lidi. To nám dost takový pomáhá taky v tom finálním věmu, to, jak to na těch stadionech působí, jak to vypadá. Tím, že si město Brno vzalo tento projekt filmu Zátopek za svůj, tak to pro nás byla jedna z klíčových věcí v té celé realizaci.